Martina Řepková po utkání s Polskem na kvalifikaci mistrovství světa. Nakonec si nás probudila těsně před koncem z poměrně špatného snu. Jak si viděla ty ten dnešní zápas? My jsme věděli před zápasem, že Polky jsou poměrně těžký soupeř a taky nám to ukázali. Řekla bych, že první třetina od nás byla velmi špatná. Myslím si, že jsme dělali individuální chyby, nebyli jsme koncentrovaní taky, jak bychom měli, ale od druhé třetiny bych řekla, že náš výkon gradoval, ale i takovéhle zápasy jsou a je důležité, že jsme si s tím dokázali popravit, jsme ten zápas dokázali otočit z nepříznivého stavu. Teď nás čeká den volna, poté zápasy s Maďarskem, Francií, Itálií. Co vás teďka čeká za program? Tak určitě nás bude čekat shrnutí tohoto zápasu, nějaký rozbor, pak se budeme připravovat na tyto zápasy. Předpokládám, že to bude víceméně o nás, můžeme zkoušet různé varianty. Čekají nás nějaký společný program, nějaký team building a budeme se věnovat dalším aktivitám.